Zdravím vás, přátelé. V přírodě je vše harmonicky propojeno a nachází se v dokonalé rovnováze. Třeba, že nám to přijde jako neustálý boj o holý život. Zvířata musí vymýšlet strategie, přizpůsobovat se a improvizovat. Pro predátory je lov základním předpokladem přežití. Jejich ladné a přesné pohyby jsou fascinující. Lov ze vzduchu je další nádherná podívaná, jejímiž aktéry jsou dravci a jejich kořist. Terej bílý je nejmohutnějším mořským ptákem severního Atlantiku. Žijí na pobřeží, ale jejich loviště se nachází nad oceánem. Přirozeným živlem těchto ptáků je voda a vítr a snadno se pohybují od jednoho k druhému rychlostí, které dosáhne jen málo kdo. Každé ráno opouštějí tereje své noční útočiště a vydávají se na průzkum hladiny oceánu. Jejich binokulární vidění jim umožňuje vnímat hloubku a přesně určit polohu kořisti. Při letu se drží při zemi a vyhlíží velké hejno ryb hluboko ve vodě. A tady přichází útok ze vzduchu. Po spatření kořisti se terej vrhá do vody z výšky 10 až 30 metrů. Při zahájení útoku částečně složí křídla, aby mohl manévrovat. Před vstupem do vody je složí úplně. Rychlost těchto ptáků nad hladinou může dosahovat až 140 km za hodinu a hloubka ponoru až 25 metrů. Náraz do vody tlumí vzduchové vaky pod pokožkou hlavy v oblasti čela. Fungují jako airbagy. Mimochodem, tereje dýchají zobákem, protože jejich nosní otvory jsou trvale zarostlé, aby nepřekážely při potápění. Pod vodou jsou tereje vynikajícími plavci. Vydrží pod hladinou až 40 sekund. Útok ze vzduchu pokračuje, ptáci znovu a znovu narážejí do vody. Je to opravdu fascinující pohled. Je zajímavé, že pták nechytá kořist při vstupu, ale ve chvíli, kdy se vynořuje a snadněji si všimne lesklých rybích šupin. Vzdušný útok bude pokračovat, dokud se hejno ryb neskryje v hlubinách nebo dokud stmívání nepřiměje tereje vrátit se na břeh do svého hnízda. V Americe žijí netopíři, kteří se živí rybami. Do čeledi rybožravých netopírů patří dva druhy. Netopír rybožravý a netopír říční menší. Známější z nich je netopír rybožravý. Má velké, silné tlapy s ostrými drápy, které se hodí k vytahování kluzkých ryb z vody. Tento druh obývá tropické pásmo od Mexika po severní Argentinu a živí se především velkým hmyzem. V období sucha však aktivně loví ryby a někdy i kraby a krevety. Stejně jako všichni netopíři, používají k orientaci v prostoru echolokaci, díky které navlas přesně zjišťují tvar a polohu objektů podle odrazu zvukových signálů. V noci se vznášejí nad řekami a zátokami, musí velmi pozorně naslouchat, protože do vodního sloupce proniká jen zlomek jejich signálů. Tito netopíři loví ryby tak, že reagují na víření vodní hladiny, když ryba plave blízko pod hladinou. Netopírovi stačí k rozpoznání kořisti i jen velmi mírné zvíření hladiny nebo trochu vyčnívající hřbetní ploutev. Vzdálenost, na kterou je objekt detekován a lokalizován, činí v průměru 2 metry. Rybožravý netopír se okamžitě ponoří, ostrými dlouhými drápy na zadních nohách zachytí kořist, rychle ji zvedne do vzduchu a přitáhne si ji k tlamě. Svou oběť žere za pochodu nebo si ji odnese na své denní stanoviště, kde ji konzumuje v poněkud klidnějším prostředí. Během jedné noci může tento netopír chytit 20 až 30 ryb. Zrzavá, mazaná, rychlá a mrštná, tak by se dala stručně popsat liška. Možná, že se ptáte, jak se tento bezkřídlý tvor s huňatým ocasem dostal na náš seznam. Je to velmi jednoduché. Liška je schopna zaútočit na kořist i ze vzduchu. Liška je vynikající lovec. Kromě postřehu a inteligence má výjimečnou vizuální paměť, dobrý čich, neuvěřitelně ostrý sluch a bleskurychlou reakci. Ale způsob, jakým liška loví myši, zejména v zimě, opravdu stojí za to sledovat.
Liška má úžasnou schopnost slyšet kořist na vzdálenost 100 metrů a její bystrý čich jí pomáhá vystopovat malé hlodavce i pod silnou vrstvou sněhu. Liščí uši jsou jako lokátory, které dokáží zachytit zvukové vibrace kořisti, i když je pod půlmetrovou vrstvou sněhu. K lovu myší si lišky obvykle vybírají pozdní večer nebo velmi časné ráno. Mohou se vydat hledat kořist i ve dne, ale pouze pokud je prostředí klidné a nic nepředznamenává nebezpečí. Myši tráví celou zimu pod sněhem. Stačí, aby myška tiše zapištěla a zrzavá šelma ji uslyší i ze 100-metrové vzdálenosti. Když v suché trávě pod silnou vrstvou sněhu zašustí, i tento zvuk liška zachytí. Dostat se pod sníh až k myším není snadné. Lišky ale přišly na velmi zajímavý způsob chytání kořistě v zimě. Zde je oslnivě bílé pole a na něm zářivě červené zvíře. Chvíli běží klusem, pak zastaví, aby se zaposlouchalo, rozhlédlo a promyslelo svůj další krok. Najednou zpozorní. Objeví malou myšku. Liška se připraví k útočnému skoku. Postaví se na zadní nohy, počká si na nejvhodnější okamžik, vyskočí do metrové výšky a střemhlav se proboří do sněhu. Na povrchu jí vyčnívá jen ocas. Za malý okamžik se vynořuje s myší v tlamě. Sovy jsou tajemní ptáci. Velké oči, hákovitý zobák, jsou to prostě dravci. Všechno v nich jakoby bylo stvořeno jen pro lov. Jejich drápy jsou silné, ostré jako jehly. Zaboří se do kořisti jako čelisťová past. Drápy jsou propojeny s tlapou tak, že jimi může otáčet libovolným směrem. Sovy mají velmi jemný sluch, mají uši ukryté na hlavě pod peřím a ty mají tvar mírně sploštěného megafonu. Jeden míří nahoru a druhý dolů, díky čemuž jsou sovy schopny určit pozici nejen jako stranový, ale i výškový úhel. Sova je neustále ve střehu a monitoruje i sebemenší pohyb. Uslyší šustot myši na vzdálenost mnoha metrů. Stačí, aby myšička vystrčila tlamu ze své nory a sova to zachytí, zpozorní a připraví se na útok. Právě tak vynikající sluch umožňuje sovám lovit v noci a nikdy nezůstávat ohladu. Tam, kde žijí sovy, není nikdy příliš mnoho myší. Proto ornitologové sovy nazývají opeřenými nočními kočkami. Sova dokáže rychle otáčet hlavou, a to až o 270 stupňů. Při lovu je to obrovská výhoda. Když sova pozorně poslouchá okolí ze svého loveckého posedu, odhrne si peří a kůži, které jí zakrývají uši. Když sova zaslechne něco za svými zády, okamžitě otočí hlavu. Jakmile se zvuk opakuje, vydá se jeho směrem. Následuje útok a pojídání kořisti. Soví výjimečně měkké peří s hřebínkovitým okrajem umožňuje naprosto tichý let. Napomáhá při přiblížení k nic netušící kořisti. Nepřekonatelně výjimečná sova je obratná jako kočka. Elegantně se vyhne jakékoliv překážce a kořist chytí tak, že ta ani nestihne pochopit, co se děje. A až jí to dojde, už je pozdě. Toto zvíře vypadá jako z filmu. Má však vlastní kouzlo. Listonos je jedním z největších netopírů na světě, od Brazílie a Peru až po jižní Mexiko. Jedná se o největší dravé netopíry. Kousnutí jejich dlouhými špičáky je velmi bolestivé. Obří masožraví netopíři neloví brouky a můry, k životu potřebují maso. Požírají hlodavce, další netopíry, malé ptáky a ještěrky. Mají široké a dlouhé uši, které spolu s chrupavčitým výrůstkem na nose pomáhá zachycovat ultrazvukové vlnění. Netopíři loví za soumraku a v noci a obvykle létají v malých výškách. Jejich let není nějak zvlášť rychlý, ale jsou velmi obratní. Nejprve pozorují cíl a pak útočí. Přistávají zhora s napůl roztaženými křídly, popadají kořist a zakusují se jí do zátylku. Video o sokolu stěhovavém jsme tu už měli, ale neodolali jsme a zařadili ho i do dnešního výběru. Je to dokonalý dravec, který útočí ze vzduchu a nenechává své kořisti žádnou šanci na přežití. Sokol stěhovavý nikdy nechytá kořist na zemi, a to i přesto, že nemůže vždy dohonit rychlého ptáka, jako je divoký holub nebo střízlík obecný. Rychlost vodorovného letu sokola je přibližně stejná, kolem 100 km za hodinu, avšak holub je mnohem vytrvalejší než sokol stěhovavý a může letět maximální rychlostí po delší dobu. Sokol stěhovavý si proto vyvinul zajímavý způsob lovu – útok zhora.
Tento mistrovský lovec při střemhlavém útoku dosahuje rychlosti až 300 km za hodinu. Jeho hlavní zbraní je překvapení. Takhle útočí ze vzduchu. Útok drápy je tak prudký, že oběť ztrácí nejen peří, ale často i hlavu. A to je pro dnešek vše, přátelé. Doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Dejte like a brzy na viděnou.